prosím. Já vám k tomu můžu říct, jak jsem na to přišel. My jsme bydleli na Spořilově a tam je blízko rybník, kterýmu se říká Hamrák. Já jsem se tam procházel a tam opravdu se jeden pán potápěl a ta jeho paní mu to měřila. A když se potopil, tak mi řekla, jestli bych jí nepřišel na kafe. Tá, tá,